Vyhrát poslední zápas sezóny, to znamená buď titul, nebo záchrana, že jo? Nic jiného neexistuje. My jsme hrozně šťastní, že jsme to udělali. Jako celá organizace Bílých tygrů, tak a hlavně ty lidi, kteří nejdou ani vidět, jo, kteří se kolem nás točí a tohleto, jak, a těm za ty jsme bojovali jaký a já jsem hrozně pyšnej na ten tým, protože nám to nelepilo, my jsme nemohli pořádně dát góla a vlastně až Boleslav udělal brutální chybu, který se nechal Nouza vyloučit na 5 minut za úder na hlavu a vlastně pak Pabiška vyhodil puk zbytečně, no, takový nešťastně, ale prostě tak to je v hokeji, že jo. V oraném pásmu, když hodíte puk do hlediště, tak to jsou 2 minuty a prostě to rozhodlo.